Dobrý den, moje jméno je Marie Šatárová a jsem velvyslankyní České republiky ve Spojeném království Velké Británie a Severního Irska. Vítejte u dalšího dílu našeho pořadu. Dnešním milým hostem je investiční manažerka Jana Sehnalová. Dobrý den. Dobrý den, paní velvyslankyně, děkuji vám za pozvání. Je mi ctí být dneska tady s vámi. Vy jste se dokázala prosadit ve velmi konkurenčním prostředí, navíc v oboru, kde za stolik žen ve vysokých pozicích nevidíme. Co vás vlastně přivedlo k investicím a máte nějaký klíč k úspěchu, něco, co byste s námi mohla sdílet? Byla to víceméně taková náhoda. Já jsem teda začala studovat finance a práva v Praze a dostala jsem se na stipendium do Spojených států. A měla jsem to štěstí, že jsem se dostala na program MBA, kde jsem byla obklopená velmi motivovanými mladými lidmi, kteří všichni chtěli pracovat na Wall Street. A člověk, jak už to tak bývá, se často nechává ovlivnit tím prostředím, ve kterém je, a tak to bylo i u mě. Byla tam samozřejmě určitá dávka vnitřní motivace, ale určitě mě motivovalo to vnější prostředí, kterým jsem byla obklopena. A tak jsem si řekla, když všichni pracují na Wall Street a chtějí být na Wall Street, proč bych tam nemohla být taky já? A tak jsem začala vlastně ze své ctižádosti hledat nějaké praktikum na Wall Street, nejdříve, když jsem ještě studovala ve Spojených státech, a to se mně podařilo. A připadala jsem si trošku jako Alenka v říši divů, dostala jsem se taky na Wall Street a začala jsem prozkoumávat trhy v oblasti nemovitostí na celém světě z pohledu investování do akcí firem, které jsou aktivní v oblasti nemovitostí. A ta oblast mě přišla velmi zajímavá, protože víceméně, když jsem studovala mezinárodní vztahy v Praze na Vysoké škole ekonomické, tak mě vždycky zajímalo takové to globální prostředí. A tím, že jsme začali investovat do nemovitostí v Evropě, v Ázii a v Americe, tak se mi podařilo skloubit právě tady tu znalost makroekonomickou, co se týká těch jednotlivých ekonomik, politické situace v jednotlivých tady těchto zemích. A dokázala jsem se pak dostat prostě na tu mikroekonomickou sféru v oblasti investic, kde jsme vybírali ty nejzajímavější společnosti na celém světě v oblasti nemovitostí do našeho portfolia. Samozřejmě ty začátky nebyly úplně jednoduché. Ono v oblasti investování je velké procento mužů. Ženy jsou spíše výjimkou, takže prosadit se v newyorském prostředí, kde všichni mají velké lokty, vyžaduje také určitou dávku vlastní investice. A musím říct, že člověk se nikdy nesmí bát. Klíč úspěchu je vlastně v tom, že člověk jde za tím svým cílem být úspěšný v této oblasti, ať je to žena, muž, ať je prostě ten člověk jakékoliv národnosti, a že se snaží svým prostě umem a tím tou vlastní motivací dosáhnout stejného cíle jako ti ostatní. Takže bych to zhrnula jednou větou, nebát se a jít si za svým vlastním cílem. Hned na začátku vaší kariéry přišla velká finanční krize v roce 2008, která postihla poměrně hodně zrovna váš obor. Do jaké míry to pro vás bylo formující? Krize v roce 2008 byl opravdový šok. V našem oboru akcie v oblasti nemovitostí klesly někde v rozmezí od 50% v rozvinutých trzích až někde v oblasti 75% v rozvojových trzích. Veškerá naše portfolia tehdy byla z 90% investovaná, takže vlastně zasáhli tady tento pokles. A tím, že jsme investovali v likvidní oblasti, v oblasti nemovitostí, ne tedy ve fyzických nemovitostech, ale na akciovém trhu, tak to byla vždycky ta první část portfolia, do kterých investoři sáhli, aby ty investice zlikvidovali. Takže nejenom, že jsme ztratili v tomto těžkém období 50% hodnoty investic pro investory, ale ztratili jsme také velkou část našich investic. A já jsem tehdy pracovala pro City Group a oblast nemovitostí byla dána do té špatné banky. Takže to znamenalo, že veškeré tady tyto obchody se museli nějakým způsobem transformovat, museli být buď odkoupeny, nebo museli nějak sfuzovat s nějakými dalšími firmy v oblasti nemovitostí. Takže v tomto období to byla velká lekce, vlastně jak funguje tady ten náš sektor, protože je to sektor likvidní, který v oblasti nemovitostí většinou likvidní teda není. A naše firma se transformovala, byla odkoupena jinou firmou a my jsme vlastně pracovali na tom, abychom mohli převést tady ty naše investory, ten veškerý tým,
a veškeré té strategie, které jsme tehdy řídili do nového domova. A to se nám v této těžké situaci podařilo a víceméně, co se nám podařilo, bylo vyvinout ten náš biznis do dalšího stádia, kdy jsme pak vytvořili nové investiční produkty, kde byla už určitá míra hedgingu, kde byla nižší míra volatility a tím způsobem jsme vlastně inovovali naši nabídku a vytvořili jsme širší množství produktů pro naše investory. Mimo jiné jsme také se začali zabývat hodně otázkou udržitelného rozvoje, což v oblasti nemovitostí je významná oblast, protože asi 40% veškerých emisí pochází z oblasti nemovitostí, takže reformovat tady tento sektor bylo taky velmi důležité a vlastně naše evoluce toho produktu dále směřovala i do tady této oblasti, čím jsme se začali určitým způsobem diferencovat od naší konkurence a získali jsme taky v této oblasti určité ohodnocení za velmi inovujícího investora v této oblasti. Co jste si z téhle krize hlavně odnesla? Nějaké poučení? Mé osobní poučení z této krize bylo takové, že člověk neustále musí dbát na rizikový management, musí neustále komunikovat se svými klienty v takových těžkých momentech a musí taky velmi efektivně komunikovat se svým týmem, protože v takových oblastech, v takových situacích vlastně postihuje všechny naprostá panika. A nejdůležitější je v takových momentech nepanikařit a vlastně zachovat klid, jak co se týká z pohledu vlastně těch investorů, vysvětlovat jim, v jaké situaci se nachází jejich portfolio a velmi efektivně komunikovat. Ta celá transformace toho našeho procesu vlastně byla založena na tom, že jsme efektivně komunikovali denodenně s tím týmem a s našimi investory, aby nás vlastně následovali do toho našeho nového domova a v takových prostě momentech jsme se nedávno ocitli zase jako tady ta bankovní krize, která postihla nedávno ten americký segment. A opět v takové situaci je důležité být proaktivní a efektivně komunikovat s těmi investory. Mluvíte 7 jazyky. Zajímalo by mě, které to jsou a jak jste k tomu vlastně přišla a jestli vám to hodně pomáhá ve vaší práci. Ta jazyková vybavenost byla takovým svým mým koníčkem. Já jsem se nejdříve začala učit německy a anglicky jako malé dítě, pak jsem k tomu přidala francouzštinu, to jsem se začala učit jako samouk, jsem poprosila rodiče, aby mi koupili knihu francouzština pro samouky a postupem času jsem k tomu začala přidávat další jazyky. Začala jsem se učit španělsky, italsky, samozřejmě tehdy jsme se ještě museli učit i rusky a jakmile jsem se dostala do New Yorku, tak mně přišlo, že v té americké části světa je velmi důležité mluvit španělsky, tak jsem začala víc pracovat na své španělštině a chtěla jsem se taky naučit nějaký jazyk, který by byl víc odlišný nebo by určitým způsobem měl jinou strukturu a tehdy mě velmi motivovala čínština, protože Čína byla na začátku velkého ekonomického boomu. Veškeré investice začínaly směřovat na rozvoj vlastně čínského realitního sektoru a tak jsem se začala učit i čínsky. V mé práci to je naprosto využitelné z několika stránek pohledu. Když se setkáváme s managementy, s vrcholovým managementem firem, do kterých investujeme, tak samozřejmě všichni už dneska mluví anglicky, ale když má člověk tu možnost bavit se s managementem v jejich rodném jazyce, tak to vytváří další určitý takový kulturní bond a blízkost vlastně toho investora a té investiční společnosti. Stejně když se snažíme na svoji stranu získat investory, tak to, že můžeme prostě dělat prezentaci v jejich rodném jazyce, taky vytváří nějaké pouto a nějaké vlastně charisma, které ty investory pak snadněji naláká na naši stranu. Takže já jsem za posledních 10 let dělala prezentace ve všech možných jazycích a i když si člověk někdy řekne, že tam je třeba určitá terminologie, kterou úplně dostatečně neovládá v určitém jazyce, tak docela rychle se do toho vždycky člověk dostane a pak má z toho dobrý pocit, že
vlastně dokázal komunikovat na velmi sofistikované téma v určitých jazycích a je tam určitý vlastní pocit také vlastního uspokojení, že člověk si vzal určitou challenge a dokázal se k tomu dopracovat. Takže já těma cizíma jazyky strašně ráda mluvím. Přijde mi vždycky, že se kulturně přiblíží člověk víc lidem a společnostem a že dokáže pak i líp vnímat určité nuance, ať už jsou to různé neverbální nebo verbální nuance a že tak víc i rozumí vlastně těm zemím, do kterých investuje a lidem, se kterými pracuje. Teď žijete v Londýně, ale v minulosti jste pobývala ve spoustě dalších zemí, například ve Spojených státech, v Německu, ve Švýcarsku, naposledy v Singapuru. Mohla byste srovnat pracovní prostředí americké, asijské a evropské, pokud to vůbec jde srovnávat? Já jsem vždycky razila to krédo, že kde člověk žije, tak si z toho má vždycky vybrat ty pozitivní zkušenosti a obohatit se těma pozitivníma zkušenostmi a dál vlastně rozšiřovat tady ty znalosti z těch určitých kultur ve svém dennodenním životě. Musím říct, že já jsem vždycky byla a budu Evropankou a jsem hrdá na to, že máme takové dobré kulturní povědomí a dobré vzdělání, které vlastně nám otevřelo tu bránu do světa, ať už to se týká těch jazyků historického povědomí. To si myslím, že vždycky je velmi dobře hodnoceno ve Spojených státech, kde možná ta úroveň vzdělání není tak velká, nebo to povědomí historické, kulturní, jazykové není tak dobře vyvinuté jako v Evropě. V Americe musím říct, že mě vždycky lákalo to, že tam se moc nediskriminuje, odkud člověk pochází nebo vlastně jakou má barvu pleti. Pokud je člověk schopný a dokáže tvrdě pracovat, tak je to systém, který toho člověka dokáže uspokojit a tam vlastně možnost, což v Evropě vždycky úplně není tak možné, tam jsou určité možná předsudky, odkud člověk pochází, je to možná těžší dostat se někdy do těch sociálních struktur, protože jsou určitým způsobem víc rigidní. Na druhou stranu zase v Americe ten systém je takový, že je velmi kapitalistický, není tam žádná sociální síť, která by vlastně chránila ty slabší vrstvy obyvatelstva, takže se tam člověk setkává víc s chudobou, na kterou není tak zvyklý třeba v těch evropských částech. Takže mě vždycky na Americe motivovala ta schopnost lidí rychle se oprášit z neúspěchu, vstát a mířit za svým dalším cílem a být úspěšný, což taky v Evropě schopnost lidí rychle rehabilitovat se z neúspěchu není vždycky tak rychlá, jako třeba ve Spojených státech. Na té asijské části světa mě vždycky fascinovalo to, že ta kultura je daleko víc implicitní, takže člověk se musí víc snažit porozumět těm kulturním hodnotám. Samozřejmě nikdy tam člověk nechce ztratit svou tvář, takže jsou to kultury, které jsou nekonfliktní, jsou to kultury, které jsou velmi vstřícné, které se snaží vlastně vyřešit jakýkoliv konflikt přátelsky. A vlastně taková ta má první konfrontace s asijskou kulturou byla na začátku roku 2000, kdy jsem nejdřív jela do Tajvanu, pak jsem analyzovala společnosti japonské, společnosti v Singapuru, v Hongkongu a musím říct, že někdy se člověk třeba musí třikrát zeptat na tu stejnou věc, aby získal odpověď a i třeba poté, co se třikrát zeptal, ještě úplně přesnou tu odpověď nezíská, takže zase se člověk nesmí nechat odradit a strašně důležité je být vlídný, respekt, musí mít člověk vůči lidem a kultuře, takže mě se tam strašně hezky žilo v Asii, protože mně přišlo, že člověk se tam vždycky cítil vítán a byl respektován a nikdy prostě tam nebyl žádný stres tady v těchto společnostech, což se třeba nedá říct o New Yorkské společnosti, která opravdu funguje na 100% denodenně a jak se říká, New York je město, ve kterém se člověk neustále musí starat sám o sebe a musí vlastně bojovat za to, aby byl viděn a aby tam nebyl ušlapán v té betonové džungli. Takže všechny tady tyto zkušenosti mě přišly, že vytvořili vlastně to, kdo dneska jsem, že dokážu se
mít vlastně blízký vztah k lidem ze všech třech kontinentů, protože mi to dalo velké kulturní porozumění a sociální porozumění vlastně, odkud tady tyto lidé pocházejí, jaké mají hodnoty a všude se dneska cítím víceméně jako doma. Vy jste také maminkou. Jak se vám daří skloubit pracovní a rodinný život? Samozřejmě je to velmi náročné skloubit kariéru, která vyžaduje 24-hodinovou pozornost téměř, kdy akciové trhy nikdy nespí, a přitom mít rodinu. Ale nedokázala bych si život bez rodiny představit. Ty děti a rodinný život jsou neskutečně obohacující. A vlastně, co si člověk dokáže tím, že dokáže skloubit kariéru a děti, je to, že jsme všichni takový pružní a dokážeme neustále potlačovat naše hranice, naší rezilience a schopností a vlastně dokážeme ten život, který se nám už zdál komplexní, když jsme třeba začali pracovat, ještě tomu přijde další komplexnost a vždycky se říká, že ty ženy, které dokáží skloubit rodinu a kariéru, tak jsou vlastně velmi dobří organizátoři a dokáží vlastně udělat velké množství práce za den. Takže já si připadám, a mě to teda naplňuje, že můžu dělat takové velké množství práce. Připadám si, že právě v tomto světě, kdy mám velké množství aktivit, jsem se našla. A co byste vzkázala mladým Češkám, které by rády uspěly stejně jako vy? Myslím si, že Češi mají neskutečný potenciál, takže kdokoliv chce otevřít se tomu vnějšímu světu a budovat kariéru v zahraničí, tak pokud má prostě tu výdržnost, má tu motivaci, je dobrým komunikátorem, tak určitě je spousta příležitostí, jak se prosadit v zahraničí. Hlavně bych řekla, že jde o tom, jakou má člověk vnitřní motivaci, když opravdu člověk něco chce a jde si za svým a nebojí se mluvit o svých schopnostech a prodat se, tak se mu určitě v zahraničí bude moc dobře dařit. Myslím si, že na co nejsme, nebo nebyla třeba moje generace tak zvyklá, je právě tady ta schopnost prodat se, mluvit o tom, kdo vlastně jsme, aniž by to přišlo nějak arrogantně nebo nemístně, ale mít zdravou dávku vlastně sebevědomí a mluvit o schopnostech, které máme, protože jako Češi si myslím, že máme velké množství schopností, ať už je to takový zdravý kritický rozum, schopnost otevřít se jiným kulturám, komunikovat v cizích jazycích, být prostě mít schopnost analytickou a syntetickou, a když se to všechno skloubí dohromady, tak je z toho prostě takový žádaný produkt ve světě. Moc děkuji za váš čas a přeji vám hodně úspěchu, jak ve vašem pracovním, tak i osobním životě. Děkuji, nashledanou. Děkuji vám, paní velvyslankyně. Moc ráda jsem si s váma povykládala. Děkuji i vám, našim divákům a posluchačům, za to, že nás sledujete a těším se na slyšenou a na viděnou při některém z našich dalších dílů. Nashledanou.